Vítáme vás u předposledního dílu soutěže Hledá se lídr. Už pátým týdnem hledáme mladé a aktivní lidi, kteří se snaží změnit svět okolo nás k lepšímu. Po pěti kolech máme dva finalisty, Matěje a Zdislava. Soutěžící prošli stážemi v obcích, tajným úkolem, organizováním improvizované akce, konfrontací s politikem či političkou a nyní se utkají v super debatě s moderátorkou Českého rozhlasu Karolínou Koubovou. První řadu Hledá se lídr vyhrála žena, druhou řadu také žena. Nyní možná vyhraje muž, přesto máme v české politice a veřejném životě spíš opačný poměr. A tak se nabízí téma na závěrečnou debatu. Potřebujeme kvóty pro zastoupení žen? Ano nebo ne? Jak uspějí finalista a finalistka v závěrečné debatě? Nabízíme sestřih toho nejzajímavějšího, co v super debatě zaznělo. Schopnosti a dovednosti správného lídra. Teď v super debatě, která právě začíná. Ověříme u finalistů soutěže. Zdislavy Pokorné a Matěji Prokopovi. Vítejte. Dobrý den. Jak se cítíte ve finále, Zdislavo? Skvěle. Hele, normálně jako Hillary Trump, prostě hadr. Teď jenom čekám. Wrong. Reported the invasion of Iraq. Wrong. That is absolutely wrong. Proved over and over again. Wrong. A teď před super debatou. Jaké jsou pocity? Tak záleží, na co se budete ptát. To trochu tušíte. To tuším, ale jak moc budete rýpavá. Pokusím se trochu zarýpat. A co vy, Matěj? Takže já jsem rád, že jsem ve finále, ale jsem před tou debatou trochu nervózní, tak uvidíme. Ještě jsem neabsolvoval žádnou takovou podobnou debatu, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. No. Co na svém soupeři obdivujete a naopak, kde si myslíte, že jsou jeho slabiny? Zaměřila jste se na něco, co byste dnes v super debatě mohla proti Matějovi vytáhnout, nebo v čem se nad ním vytáhnout, tak? Tak Matěj je určitě skvělý řečník, ví, jak zaujmout lidi a umí prodat své silné stránky. A nad jeho slabiny jsem ani moc nepřemýšlela, protože to je můj kamarád. Není to škoda, nemohla se třeba trošičku víc připravit? Vy také vidíte jenom pozitiva na své soupeřce, nebo znáte trochu i její slabiny? Tak vzhledem k tomu, že jsme kamarádi, tak úplně nevidím ta negativa, které bych možná viděl, kdybych byl opravdu oponent, třeba politický. Já chápu, že jste kamarádi, ale nemůžete být oba lídři. To víte. Tak lídři můžou být, těch může být více, že jo? Ale v této soutěži se hledá jeden lídr a druhý bude ten druhý lídr. Ano, ale pořád je to druhé místo, pěkné druhé místo. Tak se ptám na kvóty žen v politice, respektive na to, jestli by měla Evropská unie zavést kvóty pro zastoupení žen v národních parlamentech. Jak vy se na to tváříte, Zdislavo? Já myslím, že to je zakořeněné hlavně v tom, že ženy v tomhle v Česku obecně vůbec nejsou jednotné, protože tady převažují nějaké stereotypy, buď doma, uklízej, o nic se nestarej, protože vlastně jako se bojí teda většina z nich vyjít a ani si to nedokáží představit, že by měly zároveň zvládat rodinu a zároveň zvládat i nějakou vrcholnou funkci, protože jim tady nikdo vlastně ty podmínky ani nedělá. A nejsou tady rovné podmínky pro všechny, jak pro muže, tak pro ženy. A to je velký problém. Matěj, jak vy se tváříte na to, aby byly kvóty pro ženy v politice? Já si myslím, že kvóty nejsou úplně šťastné řešení v tomhle směru. Ačkoliv rád podporuju to, že jsou ženy začleňovány do politiky, že tam jsou aktivně činné a nejenom v politice, ale i ve vedení firem a tak dále, protože existuje mnoho výzkumů, které říkají, že když jsou ženy ve vedení firem, takže firmy mají mnohem větší prosperitu, než když tam jsou jenom muži. Tak si myslím, že podporovat tady tohle je určitě záhodno, ale nemyslím si, že je to zrovna na Evropské unii, aby to předepisovala nějakými kvótami. Naopak si myslím, že Evropská unie tady k tomu ani nemá pravomoc. Ale zajímá mě, jak to Zdíša vyargumentuje. Já čekám na kvóty ve školství, kdy se začnou vyhazovat ty učitelky a začnou se nabírat ty učitele. Popeláři vzadu musí být žena, muž. Přesně tak, přesně tak. Takže je to určitě na nás a na našem svědomí, abychom si tady tohle ujasnili. Ale myslím, že každý člověk, který řídí nějakou firmu a chce, aby prosperovala, tak tam vybírá lidi tak, aby ta jeho firma prosperovala a ne na základě toho, jaké mají pohlaví. Řekněte mi, když říkáte, kvóty nejsou dobrým nástrojem, tak jak to chcete zařídit tedy na národní úrovni, aby zkrátka se ženy političky dostávaly na taková místa na kandidátkách, aby byla volitelná? Když se podíváme na situaci v Česku nebo třeba v Německu, že Angela Merkelová
ženy, které chtějí se do té politiky dostat a mají ten zájem, se do té politiky opravdu dostanou a skončí na vysokých pozicích, tak jako vidíme třeba u paní Angely Merkelové nebo třeba i u Věry Jourové, která teda mimochodem je pro to zavedení kvót, to vím, ale tam je prostě problém v tom, že nařizovat ženám nebo nařizovat vůbec takhle celostátně, aby byly ženy v určitém zastoupení v politice, si myslím, že není šťastné. Já si myslím, že tady by mělo být spíše, by měla být spíše diskuze o tom, jestli se třeba ženy nebojí toho, že neskloubí rodinný život a pracovní život. Ve vedení celé Evropy je víc žen nebo mužů? Podle mě. Když bys to vzal po státech. Já netuším. Já vím, že v Polsku byla, nevím jestli je, byla tam žena, myslím, v čele. Třeba UK je prostě Theresa May a královna. No to panečku vládne kusu světa. To jo. Představ si, že by nasadili kvóty, že by musel být král i královna jako... Že by se musel střídat, teď by musel být, že jo, 96 let král zas, aby se to jako vystřídalo, nebo jak dlouho už tam je. Mně přijde, že vlastně všechny ženy, které se teda už dostanou na tu vrcholnou úroveň, tak většinou se pak profilují jako muži. Jsem flexibilní, jsem schopná pro tuto funkci udělat maximum. A většinou mají možná doma muže, který se třeba stará o rodinu. Tak to nevím, jak to třeba u Angely Merkelové. To já vím, žádnou rodinu nemá, má manžela. No, to je. Já taky nevím. Ale většina prostě těch žen to nedá, jako nemůže skloubit rodinný život a zároveň tvrdit, že má schopnosti jako muž, který mu tady to prostředí prostě přeje, jelikož tady není ten stereotyp, že by muž musel zůstávat doma, což jako ve skandinávských zemích je úplně jinak, třeba když je tam ta dělená rodičovská a tak. Co se týče tady toho, právě toho problému, který zmínila Zdíša, tak si myslím, že to nebude řešit kvóty, ale bude to řešit právě to, že stát bude více napomocen ženám, které se chtějí takto angažovat a že bude například, já nevím, zlepšovat podmínky pro děti, pro to, aby byly děti lépe opečovány v mateřských školách, aby byly větší kapacity v mateřských školách, aby ženy nemusely být doma, anebo nemusely si vybírat to, jestli být doma a vařit, což mi přijde jako opravdu sexistické, a nebo být v práci. Prostě to je strašný problém u nás. A myslím, že stát by tady tohle měl sám od sebe řešit. A ne proto, že mu to přikáže Evropská unie, že mu řekne 40% žen bude ve zastoupení, nebo minimální zastoupení žen v politice bude 40% třeba. A bude to tak, protože to řekla Evropská unie. Tady to podle mě nebude fungovat. A naopak by mohlo jít k tomu, že potom budou ženy dehonestovány, protože se bude říkat, aha, tak ta žena se tam dostala jenom proto, že tady na to existují kvóty a nedostala se tam kvůli svým schopnostem. A naopak se bojím tady toho, že právě proto budou ženy v tomhle znevýhodněné. Vy to nevnímáte jako problém. No dobře, a tak teď tady bude teda kvóta, že bude 40% žen a 60% mužů, ale předtím by tam teda bylo 90% mužů a 10% žen a to je fér. A pak taky pro mě rovnost bude, až bude stejný počet nekvalifikovaných žen jako nekvalifikovaný počet mužů. A pak se tady můžeme bavit o rovnosti, ale jako teď to tady fakt není. A kvóty asi se někomu můžou zdát jako agresivní řešení, ale jak to teda jinak tenhle problém řešit, když jako nás to nezajímá? Já se vracím k tomu, že vlastně kvóty v tomhle směru být zavedeny ani nemohou, protože Evropská unie to nemá pravomoc. Proto se bráním a proto říkám, že ty kvóty vlastně nemůžou existovat. Dobrá, myslím, by mohla česká vláda přistoupit, ano, k tomu, že by zavedla kvóty. Mohla by česká vláda sama od sebe tady k tomuhle přistoupit. Když si představit, že se sejde banda prostě jako české vlády, to znamená, přijde Miloš Zeman, Andrej Babiš, Pitomio Okamura, teď se mu tak legálně už může říkat, a Vojtěch Filip a tyhle ty čtyři prostě jako starý šovinisti řeknou, a uděláme kvóty pro ženy, abych tady byla polovina. To se nikdy nestane, jako to mám jistotu. A opravdu zase otázkou, a to už jsou ty obavy, které jsem říkal, jestli to nebude problém v tom, že právě ženy budou nuceny k tomu, aby někam šly. A vy máte pocit, že opravdu ve skandinávských zemích to tak funguje, že zkrátka matka by chtěla zůstat doma a řekne se ne, musíš nastoupit, protože jsou tady kvóty? Já nebydlím ve skandinávských zemích, takže úplně nevím, bych řekl pravdu. Že jste tak trošku ten model takto nastínil, že by ženy byly nuceny mám tu do obavu, toho jít. Jo, mám tu obavu, ale nebydlím tam a nežiju tam, takže nevím, jak tam funguje. Třeba v politických stranách je, v těch základnách je, myslím, že 40% žen. Jak to, že pak nejsou v těch vrcholných funkcích? Kam se jako ztratí? Dobrý dotaz, protože určitě, když vidíš ty kongresy a sněmy, tak tam těch žen vidíš hodně, ale potom jako za těma stolama, kde sedí na tom pódiu, tam jich najednou už moc. Už jsou jenom ty chlapy. Když se podíváme na situaci v České republice, tak podle některých průzkumů, například Fora 50%, kvóty nepodporuje překvapivě ani většina žen? Čemu to přečítáte? Protože
právě, jak jsem říkala na začátku, ženy v České republice nejsou jednotní. Protože tady prostě to klima tohle ani nepodporuje, tuhle otázku. A měly by to být podle mě právě muži, kterým by na to mělo záležet a měli by tuhle otázku podpořit, protože to je dobré pro celou společnost. Ale prostě tady právě v Česku ani proto jako není dobré klima. A pak je těžké jako nějak tuhle otázku řešit, protože v tomhle nejsme jednotní. Kdybych si třeba vzala například USA, kdy se ženy sjednotily a kauza mýtu a teď prostě se tam bojí chlap otevřít ženě dveře, jo. A prostě tady... Ani to špatně, ale... Co? Tady tohle, jakože to zrovna, že se chlap bojí otevřít. Právě ten další extrém, že už vám už nepomůže do kabátu například. No tak ale my tady zase máme úplně ten druhý extrém. Takhle, jestli to klima nezlepšit nějakou jinou cestou, přívětivější pro ženy a i pro celou společnost, než nařízením povinným, kdy minimální určitý počet žen bude na daných pozicích. To podle mě přijde strašně striktní a nepomůže to situaci, naopak to podle mě zhorší, protože v současné době, kdy říká, že to klima není dobré a přijde ještě nějaké povinné nařízení, tak třeba ti může, já jim šovinismus a tak dále, tak to může naopak ještě posílit tu zášť vůči ženám a to si myslím, že je úplně špatně. Ženy nám vezmou super placený místa, ale tak to prostě vůbec není. Mně přijde, že se nad tím musíme prostě zamyslet jako nad celkem, že to je prostě fakt dobrý pro celou tu společnost a ne buď my nebo oni, že jo. Já si myslím, že tady v tomhle by stát měl dělat to, že by ženám za prvé, že by udělal nějakou kampaň pro to, aby se ženy nebály vstupovat do politiky do vysokých funkcí, protože si myslím, že i v současné době je celkem strach z pozice, ne ze všech, jako ne, určitě ne všechny ženy se bojí, ale některé se třeba bojí, že to neskloubí ten rodinný a pracovní život, nebo že je to, já nevím, zničí a potom nebudou moc mít děti, že to bude trochu dlouho. Já si myslím, že tady ten strach je a že by se měl snížit. Ne, podle mě to nestačí, protože třeba kdybych si vzala například homosexuálové, prostě jak se za posledních 30 let změnili, jo, bude tady rovnoprávnost jako jejich sňatku. A co když nebude? To Zdíša říká, jako, že je to jasná věc, ale já si třeba nemyslím, že je to úplně jasná věc. Já nevím. Myslím si, že pořád tohle je velmi kontroverzní otázka a jako představa, no, že současná pravdu... vláda prosazuje něco takového. No jasně, ale za 30 let už to nikdo nebude vnímat jako zvláštní věc. No to ne, asi no. Patrně. No. Stejně jako před prostě 100 lety ženy neměly volební právo a za 100 let možná i v té politice jako bude. No. A ženy tohle řeší tisíce let a kam jsme se posunuli? Vůbec nikam, že jo? Finalistka Zdislava Pokorná a finalista Matěj Prokop, kteří čekají na vaše hlasy. Děkuji. A teď je to na vás, můžete hlasovat na hledá.se a myslím si, že nejen tato debata, spíš jiné díly Hledá se lídra, to vás měli přesvědčit. Určitě si pusťte díl číslo 3, kde Zdíša s Matějem plnili různé úkoly a třeba vás to přesvědčí víc o jejich kvalitách než tato debata. Takže je to na vás. Vyberte a uvidíme v příštím dílu, koho jste vybrali a kdo se stal letošním vítězem nebo vítězkou. Sledujte na YouTube, Seznam zprávy a Televizi Seznam.